Neprošlo to, teď pozor. Naštěstí ten útok je zbržděn. Naopak Pavel Kuka. A je to gol! Pavel Kuka dává první gol týmu České a Slovenské republiky. Vedeme 1-0. Ve 14. minutě prvního poločasu, tak to je začátek, jaký jsme si přáli. Je to super. A právě Pavel Kuka, který se na začátku ligy hodně trápil s tím, aby dal konečně branku. Povedlo se mu to v posledním ligovém kole. Teď využil velké hrubice, kterou tam Velšané vyrobili. No a už je to o moc veselější. To byl Mark Hughes, který vlastně přenechal míč Moravčíkovi a ten šikovně prostrčil na Kuku, ostaj to být nemohl. Kuka si poradil i s Youngem. A všechny obrané zákroky už byly zbytečné. No tak to jsem tady pokřál. Najednou tady bylo těch... Zlou Filip. Tak teď tu teda ticho není. 5 minut poté, co jsme dali první branku, se trefili Velšané. A byl to právě zmiňovaný kick, který dává svůj druhý reprezentační gól v dresu Velsu. Taky si to mohlo nechat na někde jindy. Vlastně si hráči, kteří předtím vytvořili velikánskou šanci pro domácí, vyměnili úlohy, tentokrát se centroval Filip. No a tady přeskočil Dík Slátala. A tady za mnou jeden z pozorovatelů se tak rozradostnil, že mě tady nechtěně málem insultoval. Tím už Petr Kouba skutečně nemohl nic dělat. Ejzlebu hledá Sandrese, proti němu Hašek. Ten Sandrese doslova nabral, aby bylo taky vidět, že dokážeme rozdat. No samozřejmě nikdo nechce nabádat ke tvrdé hře, nebo k té nebezpečné hře. Nechci to ani já, ale v tuto chvíli, ať si nebo nechci, musím oznámit, že prohráváme 2-1. Branku nám dal Ejan Ráš, který zatím nebyl příliš vidět. A vývoj zápasu se vlastně úplně otočil. Ve 33. minutě prvního poločasu Jan Ráš, 2-1 pro domácí. Až nám bude nabídnut opakovaný záznam, tak se znovu přesvědčíme o tom, že zase u toho byl Jan Ráš. Tadyhle dva naši se neschodli, Suchopárek, Novotný. Dík přihrál Rašovi, no a ten už to měl dělat, dal gol. Veliká chyba naší obrany. Naši si zapomněli asi zakřičet. Dík stál výhodně. Tak. Gól! Petr Dubovský dává gól na 2-2. No super paráda. Zhruba podobný gól dal včera Patrik Berger na 0-4. A teď Petr Dubovský vyrovnává na 2-2. No tak to byla škola. Ještě jednou. To už gol plachtil, ale nedoplachtil. Tak, chudák moje hlasivky.